Dokáží změnit barvu své kůže. Jejich těla předvádějí pohyby lidskému oku zcela nevšední. A bíložraví plazy dokonce začnou žrát maso. A to všechno, protože začaly námluvy. Najednou tady máme explozivní snahu o rozmnožování. Máme tady dominantní projevy. Samci si hájí teritoria, prohání se navzájem. Čili kdo by chtěl vidět opravdu pestré projevy námluv u pouštních druhů plazů. Teď je tady ta pravá chvíle. Agamy stepní, agamky písečné nebo trnorep mezopotámský. To jsou ty nejzajímavější druhy, které vás svým neobyčejným chováním vtáhnou na vlnu plazího rozmnožování. Hormony v jejich těle působí tak silně, že dokáží významným způsobem ovlivňovat jejich chutě. Tak slepičky, pojďte si dát vrčíčka, pojďte. Tady, takhle a tamhle. Ten trnorep je bíložravec. Je to úplný a absolutní bíložravec, jako koza nebo kráva. Ale když máte takovej testosteronový výdej a potřebujete dělat spermie a potřebujete odpářit samičky, tak zkrátka potřebujete bílkoviny. Čili on za 14 dní už to žrát nebude. Tlak hormonů je v těle ještěra ohromně silný. Nejenže donutí bíložravce jíst svrčky, ale také živočicha často rozpumpuje tak, že začne dělat kliky a dokonce mu zabarví kůži do oranžova. Tohleto zbarvení ale můžete u něj vidět právě jenom v období námluv a právě jenom tehdy, kdy je na testosteronovém vrcholu. Je to signál pro samičky, že je dominantní, že je připravený k páření a zároveň je to znak, který ho znevýhodňuje, on je totiž najednou hrozně viditelný. Čím víc je dominantní, čím víc je červený, tím víc se vystavuje predátorům a samičky si vyberou právě takového borce, který je takto znevýhodněný a přesto se nenechá sežrat. Svou barvu při námluvách mění i samec agamy stepní. Tomu se jako symbol dominance na boku vybarví modročervený pruh a skvrnu stejné barvy má i pod krkem. Takové zbarvení dokáže změnit během minuty. Podobný projev je vlastně u agamky písečné to vrcení ocáskem. Zároveň si hlídá teritorium, zároveň signalizuje ostatním samcům sem tady, dává najevo samicím svoji vitalitu a sílu a upoutává pozornost predátora. Trnorep je nažraný, samec i samičky nervózně pocházejí po písku. A my doufáme, že uzříme akt lásky, nebo alespoň další nezbytnou součást dlouhé předehry páření, které se říká značkování. Trnorep si dokáže označit svou samičku, aby měl jistotu, že až ji znovu potká, je to ta jeho. Tohle ani není námluva, spíš dává najevo to, co vlastně bychom tušili. Jseš pod mou ochranou. Já se o tebe zajímám. A tohle je značkování. Takhle, teď se o ní otírá, hele, teď se o ní krásně otírá, krásně ji značkuje. Když potom to ten samec nechá, tak uvidíme, že samička je na hřbetě mokrá, ten výměšek potom zbělá. Chcete-li být u toho? Pak vězte, že nejsilnější projevy jara jsou na písečné duně v Zoo Praha k vidění v druhé polovině února a na začátku března. Vrcholící aktivita je vždycky kolem poledních hodin, čili ideální tady k pozorování je mezi 11. a 3. hodinou. To tady skutečně žije teďko.